Milé a krásné jsou anglicky naráží jen nízkou vlnou. Hranice Anglie. Dávno před katastrofou napsal Karel Čapek, že hranice anglické bezpečnosti se posunuly na naše pohraniční hory. Rokem 1940 se pro nás naprub Čapkova proroctví. Bílé útesy anglického pobřeží se staly krajní hrází bezpečnosti světové. Tyto mírné břehy Anglie se staly hranicemi, na níž stanula také obranná stráž československého vojska. Zatím Angličané stáli proti armádám fašismu v severní Africe, měřili se s nimi ve vzduchu a bojovali na život a na smrt v Atlantiku. Zařadili jsme se mezi ně. Začali jsme hlídkovat na úseku jihozápadního pobřeží Anglie, jenž byl naší jednotce přidělen k obraně. Kdy pak se Němec rozhodne k invazi? Dnes? Zítra? Za týden? S neochabující bdělostí vyhlížejí stráže podezřelá hnutí na moři. Není volby, jen čekat a být připraven. S železnou kázní se Angličané soustředili na válečné úsilí. Celou zemí se rozpoutal mohutný pracovní nápor. Stali jsme se svědky a spolupracovníky tohoto jedinečného vypětí národních sil. Viděli jsme jejich vysoké pece dnem i nocí sálat a jejich továrny vyrábět nejvyšší možnou výkonností. Viděli jsme, jak obyvatelé této idylické země odhodili blahobytné zvyky a chopili se perného úkolu – přemoci nacismus. Válka, neválka, prostý život jde dál. Městečka anglického venkova hostila československé posádky. Náš voják se stal jedním z obyvatelů, jedním z členů té velké spojenecké rodiny, která se sešla ve Velké Británii. Lidice vstanou z mrtvých. Celý civilizovaný svět vykřikl po ráně, kterou mu v létě roku 1942 zasadil zločin spáchaný na české vesnici. Anglie vře odporem. Ohromná průmyslová střediska se druží k zapadlým vesničkám podobným Lidicím v mohutném protestu a zároveň v prohlášení solidarity s mučeným lidem Československa. Jan Masaryk bouří svědomí Anglie. Pomstíme křivdu. Lidice vstanou z mrtvých. Prezident republiky nám vysvětluje význam politické situace, uklidňuje naši netrpělivost, neboť doba čekání se krátí, pilně se připravovat, více zatím se nedá dělat. Pohotovost a odolnost jsou nyní naše nejsilnější zbraně. Cvičíme v nových způsobech obrany. Pan prezident je mezi nás často a pravidelně. Sleduje naši práci, v podrobných diskusích s vojáky probírá světovou politiku, objasňuje důvody pro nás už trapného vyčkávání. Výpad nepřipravený by byl tragickým omylem. To spojenci dobře vědí. Jsme součástí obrovské spojenecké fronty. Čekáme na své zasazení. Jest jen přirozené, že jsme netrpěliví. Hoříme utkat se s nepřítelem, který nám zatím surově ničí domov. Nejraději bychom se už s ním dostali do křížu. Však my se dočkáme. Tisíc kilometrů na sever v lesnatých divočinách Skotska, skotský kraj nám hodně připomíná domov, terén, jaký naše armáda před rokem 1938 plně ovládala. Jen počasí je tady rozmarnější. Tenkrát nám nebylo dopřáno vyzkoušet síly, když byly v nejlepší. Teď musí každý jednotlivec znovu procházet výcvikem, jenž je předepsán tvrdou školou parašutistickou. Prostor se musí zvládnout úsilím vůle. Výška, hloubka, překážky kladené všemi živly nesmějí zabránit postupu.
Zvykáme si překonávat největší možná nebezpečí, s nimiž se setkáme při náporu na nepřítelovu obranu. Takový všestranný a tuhý výcvik měli za sebou dobrovolníci, kteří se skočili do týla nepřítele dávno předtím, než pluky jejich kamarádů mohly přistát na evropských březích. Nedbáme zemské tíže, už aby to spustilo. Přidělili nám kus pobřeží, abychom mohli cvičit pro invazi z moře na pevninu. Všude jsou miny. Musíme si svůj úsek napřed vyčistit. Je to práce napínavá, úkol choulostivý. Nejeden náš kamarád už tenkrát zaplatil životem záludnost minových polí. Bojovníci proti nacismu byli zahnáni na ostrov. Největším taktickým problémem spojenců bylo úspěšně se dostat z moře na evropskou pevninu. I naše jednotka se musela vycvičit pro útok z moře. Vedením královského britského námořnictva seznamujeme se s technikou invaze. Je přirozené, že se na moři příliš necítíme doma. Chybí nám tradice několika staletí ovládání oceánu. Je však nutno se přizpůsobit, učit se. Musíme zvládnout každou podrobnost, každý pohyb nutný k rychlému a krytému vylodění mužstva i pásových vozidel, zásob, střeliva. Angličtí námořníci jsou klidní a trpěliví učitelé. Jsou dobrými režiséry tohoto přepadu na zkoušku. Máme změřit své síly za podmínek co nejpodobnějších situací, s níž se asi setkáme zanedlouho při invazi Evropy. Už jsme na břehu. Umělá mlha nám pomáhá. Nutno využít nepřítelova zmatku. Zmocňujeme se prvních obranných linií. Obrněná vozidla pronikají do týla nepřítele. Získáváme předmostí. Voláme dělostřelectvo. Rozvíjíme nový útok. Takto už zanedlouho budeme brát nepříteli zemi, kterou neprávem obsadil. A nebudeme se rvát jenom o svou zemi vlastní. Stali jsme se vojáky za osvobození Evropy.
útěkem za hranice a vojenským zařazením na západě dali jsme se k dispozici boji proti nacismu na všech místech, kde nás za ta léta bylo zapotřebí. Bránili jsme ideu svobody Československa tím, když jsme bránili břehy Anglie proti hrozící německé invazi. Budeme svobodu Československa dobývat zpět na půdě Francie, na půdě Německa samého a vůbec všude, kde se nám němečtí uzurpátoři ještě postaví. V Anglii jsme začali jako pěší motorizovaná brigáda. Vycvičili a vyzbrojili jsme se na obrněnou jednotku. Nejmodernější metody výcviku spojeneckých vojsk se staly našimi metodami. Velí nám brigádní generál Liška, který si s vojáky dobře rozumí. Však je toho také potřebí v těchto těžkých dobách příprav, kdy se zdá, že světový vývoj nás stále vede jen z bláta do louže. Mrzutost, nudu nebo zahálku není kdy. Stroj nutno udržovat v chodu správným ošetřením. Po cvičeních se čistí, opravují. Jsme odpovědní za svou cennou výzbroj i výstroj. Také stroj lidského těla je nutno udržovat v dobré formě. Za této války byla rekreace uznána jakožto jedno z hlavních tajemství úspěchů spojeneckých armád v boji. Vidíte naše vojáky v táboře, v přírodě. Není to tak dávno jezdívali tito hoši na Vltavu, na Sázavu, na Vidu. Kde pak by si tenkrát byli pomysleli, že takto budou jednábořit v Anglii. Jejich smích a hry však dnes tady nemají kořen. Jejich srdce je odáno jedinému úkolu. Vydržet čekání, jež je jim vývojem vnuceno a probojovat si cestu zpět domů, pomoci vykořenit nepřítele. Však už se před námi začíná rýsovat jasnější vyhlídka. Prezident republiky podpisuje armádní rozkaz, jímž se naše jednotka přesunuje z Anglie na evropskou pevninu. Vojáci vyslechli tento rozkaz s radostí a netrpělivostí. Připravujeme se k odjezdu, měníme peníze. Prezident republiky se přišel osobně rozloučit a ve své řeči na rozloučenou mezi jiným pravil. Nezapomeňte, že tato země vás přijala v nejtěžší chvíli našeho života, že vás pomáhala organizovat, vyzbrojit a umožnila vám znovu jít do boje za svobodu vlasti. Nezapomeňte nikdy na tato svá léta zde v Anglii a staňte se doma hlasateli přátelství, úcty a uznání tomuto velkému národu. Budiž každý z vás doma jeho věrným poslem v našem prostředí. Opouštíme Velkou Británii, kde mnozí z nás založili své nové domovy a zanechali mnoho přátel. Ale jednoho jsme si přece vzali sebou. Opouštíme anglický přístav. Konečně máme namířeno k domovu. Koho tam najdeme naživu? Jak přestáli naši to mučení několika let?
ty žaláře, koncentrační tábory, perzekuci ode dne ke dni. K anglické vlajce jsme všichni vzlíželi s důvěrou a vděčností. Stala se i naší ochranou a naší hrdostí. A co je ještě před námi? Po nejistotě čekání přichází jistota boje. Budeme raněni. Někteří padnou. Přežijeme. Kdo? Vždyť je nás nemnoho. Proč jenom kočky mají 9 životů? Povstání na Slovensku. Ta zpráva z Baňské Bystrice, jež nás zastihla za přeplavby do Francie, nás elektrizovala. Už se něco doma děje. Už se začíná ze všech stran hroutit stavba nacistické poroby. Opouštíme anglické obranné pásmo. Sami odpovídáme za obranu lodi proti útokům ze vzduchu i ponorkami. Naše loď křižuje Lamanšským kanálem. Na každého vojáka doléhají myšlenky, s nimiž se nechlubí, ale jimž se ubránit nemůže. Blížíme se břehům kontinentu. Z velké lodi se naše vozidla překládají na invazní čluny, aby se dostala na břeh. Za vozidly jdou řidiči a ostatní mužstvo. Není nouze o napínavé okamžiky značného nebezpečí. Měli jsme takzvané hrubé moře, jak říkají námořníci. A pro nás, jako by to byl symbol bojů, do nich jsme mířili. Ale když jsme dorazili k francouzským břehům, moře se uklidnilo a přijala nás spolehlivá náruč zázračného přístavu. Geniální konstrukce plovoucího přístavu Mulberry, bez něhož by se asi těžko byla podařila invaze Evropy. Přes 1 000 000 vojáků se za necelé 3 týdny takto dopravilo do Evropy. Ne, nechceme být pověrčiví. Dokonalá duha nás vítá při prvním kroku do Francie. Dobré znamení. Toto jsou neslavné zbytky a památky německého panství. Smrt a zmar uzurpátorů. Truchlivá znamení, jimiž nacista Germán zatarasil cesty zpustošené Evropy. Trosky, mrtvolný pach a práchní vění vroubí naši cestu ke konečnému zápasu o svobodu. Podél této cesty, kudy Němec přišel a kudy byl donucen ustoupit, vyhasla světla civilizace. Ale ne navždy, snad ani ne na dlouho. Ulici od ulice dobývají spojenci francouzských měst. Tak dopadl přístav Le Havre. Zajatci vlézají z děr jako krysy. Město se čistí od posledních nepřátel a nejhrubších trosek. Všudy přítomný Baťa nás vítá připomínkou domova. A vítají nás Francouzi, kteří po německé hrůzovládě ještě museli zakusit soustředěný letecký nápor spojenců. Podívejme se z letadla na rozsáhlý kus kraje, o něž se ještě s Němci musíme porvat. Krásné rozlohy severní Francie jsou zmrzačeny surovou bojovou technikou.
Gigantické zátopy na několik let zničily normální vzhled a užitečnost těchto míst. Stín barbarství zakrývá smutnou její tvář. Jsme u Dunkerku. Spojenecké velení nám dalo za úkol zablokovat a zneškodnit německou posádku ve městě a jeho rozsáhlém okolí. Je to krajina plochá a nudná, mlčící a zoufalá. Na pohled pohostinné statky jsou jen zrádné pasti. Věčné vlhko, které nám proniklo až do morku v těch měsících obléhání. Na tisíce mil roste to na všech stranách a nikdy nevíš, kdy a kde vybuchne příště. ...28. říjen roku 1944 jsme oslavili útopem. U pevnosti Dunkerque jsme stáli na frontě asi 60 kilometrů dlouhé. Každý voják měl proti sobě 3 Němce a 2 německá děla na 1 dělo naše. Střežili jsme obléháním Dunkerku sousední spojenecké báze, kterým jinak německá posádka mohla ještě mnoho uškodit. Na národní svátek jsme si na Němce pěkně posvítili. Dostali jsme jich na 1000. Padlé, raněné a zajaté. Každá naše střela byla splátkou na to, co jsme Němcům dlužni za zavražděné bratry, za umučené vůdce, za rodiny rozbrášené gestapem, za kamarády i za neznámé trpitele. Do nich, vypudit je z míst, do nich vstoupili jako zvrhlí tyrani. Nahlodání, proud zajatců síly. Už dlouho nevydrží. Toto jsou konce armády, jež si dělala nárok na cizí země i životy. Naštěstí víme, že už teď je všechno na nejlepší cestě. Není mezi námi člověka, jenž by naprosto nedůvěřoval v úspěch západní fronty. Jsme v pevných rukou maršála Montgomery. Přijel se na nás také podívat a pohovořit s naším velitelem. Je to, jako by přijel navštívit každého vojáka osobně. Tak je všude rád vidět. Jeho optimismus posiluje v nás všech naprostou důvěru ve výsledek boje. Přísná hudba skotských dudáků a bubeníků nás plní novým bojovým nadšením. Odlomili jsme sice kus německých vojsk, ale pevnost Dunkerque stále ještě nepovoluje. Musíme jí dále držet v šachu. Hlídkujeme. Křižujeme ničivá jezera slaných zátop. Stravujeme poslední zbytky své trpělivosti. Pravidelně vracíme Němcům trochu střeliva, které jsme ukořistili, jejich vlastní raketové náboje. Říkáme jim šifonéry nebo také katušky. Konečně povolil i Dunkerque. Přijíždí německý velitel admirál Frisius, aby vzdal pevnost do rukou vítězného spojeneckého velitele tohoto úseku fronty na Atlantickém pobřeží, československého generála.
Nadutost a skupnost jsou ty tam. Krátké, zcela prozaické jednání, podpis dokumentu o kapitulaci a odjíždí admirál, který zosobňoval německý útlak v těchto místech. Ani neoschly stopy po kolech jeho auta a naši jedou do Dunkerku. Město je rozbité, ale i v těch troskách zavládne svoboda, radost a naděje, jejímž symbolem jsou naše vlajky. Generál Liška jménem spojenců vztyčuje na dunkerské katedrále vlajku československou a britskou. Brána Evropy je v našich rukou a cesta domů je už před námi volná. Přítele jsou jen mrtvá hmota. Neuvěřitelné spousty zbraní všeho druhu, které tu přebíráme od Němců po pádu Dunkerku, jsou poslední pečetí jejich bezmoci. Míříme domů. Letíme vstříc té vytomné chvíli, kterou je pro nás přejezd domácích hranic. Už projíždíme ulicemi Plzně a srdečné vítání našich doma je balšámem srdcím, v nichž se za léta vyhnanství nastřádalo tolik stezků. A konečně jsme v samém srdci domova. Jsme v Praze. Hledíme s návrší na město okrášlené jarním dnem. Pražákům se nebráníme a také bychom se neubránili. Děti vzali naše tanky útokem. Jsou to děti pobledlé a hubené po létech německého útlaku, ale děti, které dobře rozumějí významu všeho, co se děje kolem. Jsme přemoženi radostí a dojetím. S těmito dětmi chceme napříště bojovat o lepší budoucnost domova. Řadíme se na výpichu před odjezdem do Prahy. Přijíždí prezident republiky. Shledáváme se s ním na domácí půdě. Tak nám to vždycky sliboval. Po léta mi v nás pěstoval neochvějnou důvěru v budoucnost ve splnění úkolů. Zas vidí ty tváře, které zná z Anglie. Tváře, které snad někdy vítal zachmuřené, ustarané, snad i unavené a znuděné. Teď však září čistá radost ze všech očí, i z očí jeho. Toto přivítání doma je nám všem nejvyšší odměnou za všechno, co jsme prodělali a vírou přemáhali. Víra při nás stála v letech protivenství. Vírou jsme znovu naplnili význam symbolů národní síly, jež nyní zase svobodně mohou zdobit náš domov. Marně bychom si zastírali, že jsme hluboce dojatí. I pan prezident je dojatý. Vidíme to na jeho úsměvu. Máme před sebou vjezd do Prahy, která sama tu leží před námi krásná až pláč. Přemáháme se, abychom se ctí a s ukázněnou tváří prošli předepsanou rutinou slavnostní přehlídky závěrečné povinnosti té dlouhé cesty. Hluk našich strojů, ryk obrněných vozidel se topí v prvních vlnách jásotu nadšeného uvítání, které nám Praha připravila. Před tribúnu předjíždí prezident republiky. Pan prezident se vítá s představiteli naší vlády a se zástupci vlád i armád spojeneckých. Každý stisk ruky, pohled z očí do očí otvírají perspektivy společné práce pro vítězství spojenců. Jsou tu shromážděni lidé, kteří představují přátelské a spojenecké city světa k nám.
a naše oči upřené v pozoru k vlastní tribuně letem v duchu přehlížejí ty 100 000 kilometrů, které jsme prošlapali v pouti za svobodu v minulých 5-6 letech. Byla to věčnost. A kolikrát se stalo, že jsme už neměli na věčnost daleko. Přeběhli jsme hranice zubožené republiky, utíkali jsme do Polska, do Maďarska. Stříleli po nás jako po zvěři, chytali nás, mrzačili, zavírali do žalářů. Utíkali jsme znovu, přes Jugoslávii, přes Itálii, do Francie. Strčili nás do cizinecké legie, do severní Afriky. Upsali bychom se třeba ďáblu, jenom když nám dá možnost bojovat za svobodu. Konečně jsme se octli na francouzské frontě proti Němcům, ale smetla nás strašlivá porážka spojenců. Jen zázrakem jsme se zachránili do Anglie. Probojovali a proplížili jsme si cestu z německé sítě. Volejte, dobří lidé, hrajte kapely domova, ať máme kdy spolikat slzy, které vojákům nesluší. Kolik kamarádů zahynulo cestou, kolik jich bylo připraveno o tuto vrcholnou radost návratu. A kolik blízkých lidí nám tu mezi vámi chybí. I na vás jest pod jásotem této chvíle zakresleno prožité utrpení. Zakresleno smutkem nesmazatelným. Ale však už bude dobře. Vám se vrátil domov a my se vrátili domů. Společně šlapeme pevnou půdu svobody. Místa nejslavnější, ověnčená Vltavou, nás přijímají. Děkujeme ti, Praho, za tvé přivítání. Jsi nám symbolem všeho nejlepšího, čemu naše země kdy žila a čemu chce opět žít. Jsi domov ideálu Masarykových, s nimiž v důvěře hledíme do budoucnosti.